já gořel hůř. Poté oni nám dalo ty. Já jsem měla včera antibiotika. Autobus, honem dom! Aničko, všichni pryč, autobus jede. Myslíš si, že tu dáme? Já ti to schválí, jo. Střechu, komín, důle, komín nemusí a důle být. A důle. No, tak. Hurá, děkuju! A to seš nádherná. Krásný. Chceš to v kalhotech? Druhý objezd. Bacha. Je někomu ještě špatně? Mně hrozně. Slibuji ti věrnost v časech dobrých i zlých, ve zdraví i v nemoci, v hojnosti i nedostatku. Chci tě milovat a ctít po celý svůj život, dokud nás smrt nerozdělí. Věrnost v časech dobrých i zlých, ve zdraví i nemoci, v hojnosti i nedostatku. Chci tě milovat a ctít po celý svůj život, dokud nás smrt nerozdělí.